Dobré ráno, kluci. Dobrou chuť. Ještě tady se podíváme, jestli si dál trenér dneska dobrýho. Už jsme přišli asi pozdě. Tady čo všechno nejlepší k svátku. Michal je tady s náma. Parečky, takže nesklamal. To podle, jak si tady líbí? To je nádherný. Jo? Jak jsi vyspal? Šlo to, ale večer musím znovu. Musíš znova? To nepůjdem spát, ne? Dneska. Nazdar, Matěj. Jak jsi vyspal? Ty Pepa, který říkal, že to nebylo to úplně ideální. No, ale ty jsi vyspaný do růžova, to jde vidět. Ale jako doma je doma, ty jo, to znám. Devis. Tady detail na Travisové boty. Do každého počasí. Nosil je v létě, nosil je v zimě. A dokonce se dívám, že má dneska ponožky, což je výjimka. Tady Martin Schor. Tady přijel náš bus. Právě se chystáme na předzápasový trénink. Tak tady dneska budeme hrát. Je vidět, že trenér má chuť dneska, tak jsem zvědav. Energii. No právě. No to jsem neviděl, Když už jsem tady přijel s klukama, tak si jdu taky proběhnout, ale chce zatrénovat. Tak jdeme na Prostějov. Dokonce i s naším kapitánem, s Vínkem, o kterého se pokouší nemoc. Ale vypadá fantasticky, posuďte sami. No jo, tady. Lukáš se směje, tak to vypadá na dobrý zápas dneska. Tohle rychle pryč od Zbyně. Zbyně už je zdravý jak rybička. Jo. Pomohlo to, medík. Jo, schoval jsem je za dveře, ale tak já myslím, že bude to dobrý. Vůbec ne, ne? Tak čeká nás cesta na zápas. Co, Marťa, jsme všichni? No všichni, můžeme jet bohy. Už tam bude, Michale? Nečo, já mávnu. A ty pušťaš. A je to ono, jo. Jsi si jistý? Je to ono. Tak jsme tady správně. Tohle by měla být naše šatna. Vyklický, dobrý den. Tak jsme tady správně, ano. Tam vidím. No a myslím, že to bylo lepší teda s tím papírem. No to je určitě kvůli tomu, viď? Ty už ani to nezačítám, ale pomohla. Ne. Našel dobrý koty? Nic moc. Ne? Nic moc. Tak se podíváme, co to tady z toho kutí. Koty už se jaký pustil do práce. Už se Michal dooblekl, už se zápas bude blíží. Ještě mám čas. V pohodě, hodina 10 ještě hodina 10 do zápasu. No, tak to jsem ještě málo. Uspíšil, to pár no. Začátek. Právě. To jsme dneska vyspali. Tak cesta z šatny do haly. Pepo, myslíš, že tam trefíš? Já si myslím, že nejde zabludit. Už jsem je začínal, ale jsi pravdu člověk. To bylo dobré poprvé doprava. Tady zápas. Výborně. Dobře. Chcete pomalu dát, čau? Vy jste nebyli šanci, máš? No, tak.
Jo, oni spukali. To prosím jí. Tam. Poslední pravá. Co už tam jsme, jo? Krásu. Hazard, Kamile, jak tě dneska vidíš? Schovej lofty dneska, jo? Tak to je filmovaný, ne? To prodám? Všechno to dneska budu mít. Ale včera nikdo nebyl otevřený, vole, to bylo zklamaní, vole. Tak tím, co koty se ještě tejpuje v šatně, tak většina kluků už si střílí. Pokud zbývá ještě nějakých 15 minut do taktické porady před zápasem. Jsou tady všichni až na Lukáše Kota se jen tradičně chodí na poslední chvíli. Jsi opatrný, opatrný. Chlupy, boj to zdravou. Hey, it's not like this. We defend the same as well.